Takhle spadneš. Chceš další víno? Viktorko, Viki, papáš jablíčko, co je? Máš propisku? Nemáš, to je fixa, viď? Tak co? Zavřeš to? Tak, super. Ty brďo.
Dal jsem mu klíče, zabouchal mu dveře, říkám, a teď jsem zjistil. A tak Katka hledala to odjížděli a hledala úplně svou vodu. Já jsem tady měla vodu, co si budeš, já bych šel nevím, a najednou tě jenom v kočárku. Vždycky si ji naložila do kočárku a hledala dopřed. Tak je to malý věc. Jo, jo, jdeme dřevěd, jdeme dřevěd. Dobrý, výbo je tady v kočárku. Já no, Vicky, jsem výbor bezplatná. To nejde vykopnout. Já vím, že je v práci. Čáry máry. Tam nic není. Tam máš krabičku. Čáry máry. Zvednou. To je malá. Čáry máry. Držím. Už to tam nejde vrátit, viď? Hej.